Teorii jednoduchých pravidel a jejich výhody pro vaši organizaci jsme si už vysvětlili. Pojďme se teď podívat na to, jak konkrétně jednoduchá pravidla vytvořit. Začneme malým zamyšlením. Zeptám se vás na 3 otázky ohledně vaší organizace a pokud máte jen trochu prostor, zastavte video nebo podcast po každé z nich a zkuste si na ně v duchu odpovědět. První otázka zní, co je pro nás v naší organizaci opravdu důležité? Druhá otázka, jak bychom se k sobě v naší organizaci měli vzájemně chovat? Třetí otázka, jak chceme, aby nás vnímali ostatní kolegové a naši zákazníci a dodavatelé? Poperte se trochu s tím, co pro vás a váš tým vaše odpovědi znamenají. Pomůže vám to při vytváření nových pravidel. Dejme tomu, že už tedy víte, o čem by vaše pravidla měla být. A teď si povíme, čeho se tedy při jejich konkrétních formulaci držet. Pravidla, která formují firemní kulturu, musí být platná pro celou organizaci, minimalistická a stručná, pozitivně formulovaná a začínat slovesem, aby byla vnímána jako návod k chování. Všech pravidel by nemělo být více než 7. Tento krátký seznam je podrobněji vysvětlený v textové části. Přidám ještě poslední důležitou informaci. Jednoduchá pravidla se týkají buď vztahů, chování a komunikace, nebo konkrétních procesů. Pravidla ohledně vztahů, chování a komunikace, o kterých jsme dosud mluvili, by měla být stálá a neměnná. Ostatní pravidla týkající se právě například konkrétních procesů se mohou časem dle potřeby měnit. Dnes jsme si tedy řekli pár doporučení pro tvorbu jednoduchých pravidel, která upravují naše vztahy, komunikaci a chování. Tato pravidla ovlivňují firemní kulturu. V následujícím videu se podíváme zblízka na tvorbu jednoduchých pravidel v oblasti nastavování konkrétních procesů. Taková pravidla zase umožňují efektivní rozhodování a lepší výsledky.